Pomsta je sladká. Užíváte si sezónu plesů a některý budou hezký, některý budou špatný. Možná ten špatnější bude právě pro Markétu. Viď, Markéto, ahoj. Ahoj, Vláďo. Ahoj, tak já tě poslouchám. No, já bych se chtěla prostřednictvím teda tadyhle toho pomstit i tým teda na nepitomí, která mě přebrala kluka a teď teda on místo na můj maturák kde na její, no. Takže bych si to teda chtěla nějak docela dost znepříjemnit. Markéto, máš pro to správný důvod, vydrž mi na telefonu, já ji zkusím naštvat, jo? Díky. No? No ahoj, ty jsi Jana ze 4. B? No, kasa. Hele, Jano, já jsem, prosím tě, já jsem se domlouval na moderování vašeho plesu. Ty jsi Pavel, jo? No. To mám jít, ale jiná holka jako od nás ze školy. No, jasně, jenže, prosím tě, já jsem na ní měl číslo, ale ona je jako furt se jí nemůžu dovolat, ona je furt nedostupná, jako. Aha. No, a no, já prostě ale... tě potřebuji, aby si něco vyřídila. Můžeš no, jít to, už, jo? Prosím tě, já... Jednoduše, prostě řekni, že já v sobotu nemůžu. No jako počkej, ty nemůžeš jo, to nejde ne. No fakt nemůžu, mi to hrozně líto. No počkej jako, ale tak teď už si dostal zálohu, to jo, když už to je teď, to jako ale, nejde. No já víš. Vím, prosím tě, já tu zálohu vám samozřejmě vrátím. No ale jo. Tak jako to jsme se domluvili a... No bohužel je mi to líto, no. No a proč jako nemůžeš, nebo co máš v plánu jinýho? Ne, poslouchej mě, já osobní důvody. Jo. Osobní důvody, no. Jo. A to je jako kvůli tvým osobním důvodům, tam jako prostě nepřijdeš. No já to řeknu jednoduše, prostě jsem dostal lepší nabídku, no, tak... Cože? To si ze mě děláš prdne, my ti tady takhle zaplatíme, ty jo. A ty si řekneš prostě, že máš víc prachu, jako no ne, ty no, tam prostě přijdeš, jako... No ne, poslouchej mě, tak jako prachy jsou prachy a je prostě... Jako já to chápu, ale tak jsme se na něčem domluvili, že jo, takže... Je to podepsaný, takže si to nevycouváš, protože to mě jako naštveš jinak. Ne, počkej, jako my máme nějakou smlouvu podepsanou, jako papír nějaký. No jasný, když jsi to podepisala, si to nepamatuješ, jo, nebo co, to počkej, si vzpomeň teda, jako. No počkej, to je tady, jo, tady to, no tak víš co, jako, já na to kašlu. Hele, to jako vůbec netrhej, teď máme kopie, takže budeš se přijít. To si mě fakt nasa, ty, jak to můžeš slíbit a nepřijít, jako. Jak si to jako představuješ, co? Pomsta je sladká. No. Za to ty jsi teda fakt pěkná kráva. Hej, jako cej, kde to je? No tady Markéta. Ta, co jsi přebrala frajera. Cože, ty jo? No jo, já. Skoro to je pomsta z rádia. A proto si pamatuju, že to ještě není všechno. Spomíme ještě někde jinde. Hej, co to tady na mě zkoušíš, jako co si myslíš o sobě? Hele, poslouchej mě, já mám normálně blízky na tvůj ples a to si pamatuju, že ti to zkazím. Pamatuju si tady to. Tak si přijď, jako myslíš, že já se tě bojím, no to si přijdu, tebe, a budu se bát, jako budu se bát. Přijď si a uvidíme, já tě tam ráda jako uvidím, no. Jo, jasně. No tak já tebe taky, ale počkej, to bude taky fofr, že se z toho posl... No jo, tak si přijď ty krávo jedna. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.